Potom jen ti zocele, hraj muziko vesele. Hej! Tak, děkuju. No, ale co bych vám chtěl říct, já jsem ze Strážnice a my máme ve Strážnici právě, že každý rok slavnosti, my tomu říkáme. Ono odborně se tomu říká Mezinárodní folklorní festival, jo, ale tak kdo si potrpí na tady tyto banality, že? No a ty letošní, teda to vám řeknu, ty stáli za to, to bylo něco, jo. Hned v pátek, už odpoledně, já nevím, kolik bylo, 4 hodiny, ležím doma, crr, zvonek, otevřu Luboška, možné bývá jen kousek, Dár, co děláš? Říká, no ležím, co bych dělal, ne? No pojď do parku. Tam už? Kona, co tak brzo? To, že bychom to tam pořádně se připravili, ne? Kona, je to jednou za rok, tak musíme pořádně. Kam, tož dobře, jdu. Kam, a Lubošu, bereš si sebou nějaké jídlo nebo pití, něco takového? Jo, mám tu 2 litry červeného v baťohu. Říkám, a tož dobře. Říkám, a na večer bude zima, tož nějakou bundu nebo něco. Jo, mám tu 0,5 litra gořelky v baťohu. Říkám, no tož dobré, tož jsem se vybavil zhruba stejně. A vyšli jsme do toho parku. Jdem tak a Luboš říká, ty Filipe, jako, no tam chceš platit to vstupné. Stojí to 3 kila, ne, není to dost celkem. Kankoria, tož strážničani ještě, aby platili za strážnické slavnosti. To v žádném případě. Musíme se tam nějak dostat, ne? Onže, no právě, tatáně včera říkal, kurňa, že oni tam ložili vždycky, 20 roků ložili přes baťák. Baťák, my tam máme takový baťův kanál, no slangově se tomu říká baťák, že ano? A právě, že tak polezeme tam, že tam je taká cestička, přeskočíme plotek a budeme v parku, tam, kde se to odehrává všecko. Tam super, tak jdeme. Došli jsme a tam křáky, ty vole, 2metrové, úplně obrovské také křáky a... Kam tady má? Jasně, tady bude cestička nějaká. Tak jsme se tam tým brodili, kurňa, ty šláhali do ksichtu ty větve úplně pořezaní, kurňa, šílené. Dojdeme a takový plot obrovský, 2,5 metru a na vrchu osnatý drát, kovový. Říkám, ty Lubo, určitě tata říkal, že tady má. No jasně, a on říkal, že tady byl taký plotek malý. No říkám, no to není malý plotek, jak se tam dostanem? Dívej se, tady u té vody, ten plot samozřejmě nejde přes tu vodu, že, co by tam dělal. A to, že to tak podlezeme přes to vlastně tu vodu, že když se tak odchytíme, tak to přilezeme a budeme v tom parku. To jsme lézli. Říkám, a nezašpiníme se? Ne, neboj. Jasně. Lezem hned od bahna, kurňa, celý zaryskaní, jak ty svině jsme byli úplně. Ale byli jsme tam zadarmo. Pošli jsme tam, otevřeli to vínko, popíjali jsme chvílu. A pak měl nastat ten zlatý hřeb večera. Zahraniční soubory, dámy a pánové. Ono, protože se to jmenuje Mezinárodní folklorní festival, tak aby tam bylo nějaké to mezinárodno, tak tam musí jít nějaké ty zahraniční soubory. To vždycky zavolají Slováky, to je přes kopec, kurňa, ať tam jdou vystoupit. A letos, kurňa, letos jich tam bylo víc. První právě, že došli ti Slováci a ti to měli pěkné, dostací chalani tam kurňa skákali a tak stole si tam dávali, proto předlézali a vždycky jak kdyby tak úplně spadli a ten druhý ho chytil a vyhodil a tak tam spolem házali, skákali. To bylo pěkné, to se mi ještě líbilo. Pak nastoupili Bulhaři, tož. Bulhaři, opravdu nevím, kde to vzali těch Bulharů, to bylo šílené, on tam Borec něco zakvákal, prošlo 5 lidí, udělalo takto kolečko a hotovo po vystoupení. Říkám, no to až dobré. A pak došli Jordánci. Jordán, co to je, že? Jordánsko, kde to je vůbec? Nebo tak, jako by mě zajímalo, jestli je to stát nějaký. Nebo tak, no šílené vám řeknu. Nastoupili ti Jordánci a došla ta, co to tam překládala, říkala, no tak zahraniční soubor z Jordánska vám teďka zahraje a zaspívá a zatancuje Tanec pro déšť se to jmenuje. Tanec pro déště, no tak oni začali tancovat, tak pěkně tancovali, jako bylo to jakési také divné, no, se tam nakrutili bár jak, a najednou prázdko za 10 minut, liják jak svíňa, začalo pršet. Říkám, no super, aniže, to bylo opravdu. Samozřejmě, že jim potom ani nikdo netleskal, že za to, že nám tam nechali zmoknout, kurňa, tak
se jim ani nezatleskalo, tož utěkali potom pryč, aby koně ještě nedostali. No šílené. Pak naštěstí netancovali moc dobře, tak pršelo jenom 10 minut a pak byl klid, zase sucho. My jsme se vrátili, každý si dal štamprlu, hotovo, zdraví. A nebyli jsme mokří koně a pak nastoupila Jižní Korea. Folklor Jižní Koreji, dámy a pánové, no to bylo šílené, nevím, jestli to někde z tržnice zebrali, nebo co to bylo, opravdu. Tam nastoupili 5 borců s takovýma kovovýma obrovskýma koňa gongama, nebo co to bylo, palice, a začali do toho mlátit. Kravál jak svině, prostě nic, žádné zpívání, hraní, no mlátili jako dušu koňa do toho. Co na to jako mám říct, jo, takže odešli koňa, kdyby měl trojky vidle, tož to po nich mrdnu, protože to... Bylo opravdu strašné. No, skončili ty soubory, šli jsme do parku a já bych vám strašně, strašně moc rád povykládal, co se tam potom dělo, jenže byla zima, tak jsme vytáhli ty bundy z toho baťohu, že, jak jsem říkal. Zahřáli jsme se, oblékli pěkně a bohužel už pak, jak si nepamatuju, nevím, čím se to stalo, co se ani pořádně dělo, takže vám ani nemůžu říct, ale každopádně vám řeknu, že když pojedete na Jižní Moravu přes Strážnicu někdy a bude červen, bude teplo, uvidíte, tož, a bude víkend, tož budou možná slavnosti, tak můžete dojít, zaspívat si, zatancovat, popít, zapařit, no prostě super, dojeďte, zdarec.